Benji just let out. Takže ahoj lidi, zdraví vás Mufa, vítejte u dalšího dílu z naší, teda u třetího dílu z naší série na hru LEGO Marvel Super Heroes 2. Minule jsme byli přineseni do tohohle alternativního vesmíru a máme tu Spidermana. Manhattan je alternativní Spiderman. Prakticky by se dalo říct. Get back here, you. Počka, kamže to mám jít? Jo, co takhle jít za tou šipkou? A nějak se obrátil ten pohled blbě, sakra. To je jedno, tento čert. Jak rád říkám tento čert. Tak, pokračuj. O tak, teďko asi evidentně naháníme Vulčera, který nám utekl v minulém díle. Jo, který skončil v minulém díle tady s náma. Stay away! I'm warning you! Get away from me! Myslíš si, že se ti někdo bojí? Vždyť si jenom trouba kostým ptáka. No, fajn, nejsi úplně trouba, ale stejná. Nejsi tak určitý, jak bys si myslel. A, ah, Oscar! Gotcha! Man, it's cold! Aha, teď s ním budeme bojovat ve vzduchu, jo? No tak, postříkej ho těma pavučinama. Zdá se, že nejsi tak účinný Vulture, co? Spidey, zabij ho znova. Vážně, stačí projíždět těma kruhama a zraním ho? To je ironie. Tak, pokračujme. Nahánění Vulčera. Jo, jeho plešatou verzi mám radši než tu od Marvelu na Disney Channel. To byla hrozná. Prostě plešatá verze je nejlepší. Hej, tak už toho Vulčera chytni. To nemůže být tak těžký. Mimochodem, má být nový animovaný Spider-Man film. To bude zajímavý. Doufám, že bude zajímavý, jelikož tam budou alternativy Spider-Manu, jako například anime Spider-Man. Počkat. Kde je? You pathetic pests! All this danger lately really makes you realize how precious every moment is. That's how it's done. I don't believe it. Where is that infernal goblin? Time to return to the nest. Infernal goblin. I've had just about enough of you. Hold on. We just want some autographs. The alternative normalio goblina. Takže tady jako máme bojovat, jo? To by je zima? Teď... Ach jo, tady to domenové zima není. Počka, kudy máme jít? Já jsem se ztratil zase. Už zase jsem se ztratil. Get back here, you! Are you still there? Yeah, impossible. You'll never catch me now. I wonder if he responds to a dog whistle. Tak, jo, tam. Hej. Jak daleko jsi se odrazila, Manhattan? Jediné, co vím, je, že Manhattan je ženská verze Spidermana. Jedna z těch alternativního vesmíru. Znáte, že tu máme novou verzi lítajícího. Lítajícího protivníka? Tak Manhattan jde proti Goblinovi verze 2099. Doufám, že to není rok, z jakýho je tenhle goblin. A zase, že tenhle goblin nepotřebuje už kluzák, aby mohl lítat. Wow, zajímavé. Tak poraž ho. Waste of money, huh? Nemáte ještě nějakého lítajícího zloducha v... záloze? Já nevím, třeba se ještě... No, mě už nenapadá asi žádný zloduch, který by uměl lítat. A víme, že je to goblin, protože má ty své milované bombičky. A Oscar, ironicky, že zrovna kolem prolítává goblin. Není to náhoda? Já myslím, že ne. No tak, jak se už zasáhnu gobline. Manhattan tě dostane stejně jako všechny ostatní dostane Manhattan.
think he's almost done now. Tak spad. Poslední ráno. Co to sakra, rytíři? Coming from the future? Knights from the past? What's going on? I better head back. What? Are you getting this? Yeah, looks like they came through some kind of portal. Picking up another one. What's Claw doing in Manhattan? The rest of the Avengers need to work out why Kang's brought us here. Luckily, we've got help. Hey, this is quite a gathering. Yeah, I should have brought my new mixtape. Save it for later, guys. We've got work to do. What do you know about Kang? All I need to. He's one seriously bad dude. And his accomplice? Ravonna Renslayer. When Kang conquered her kingdom, she became his bride. Dr. Strange, could Kang be attacking multiple time eras at once? Possibly. It needs further consultation. Two teams. One to chase down those knights, the other, check out where Claw went. Takže zase dvě mise, jo. Tým tam Kapitána Ameriky a tým Spidermana. Ale já osobně beru první tým Spidermana. Nice! Just wish I could use stuff. Time to get... You think that Kang guy has his eye on this place too? Gwen Stacy? No má být Gwen Stacy. If we catch up to Claw, maybe we can coax an explanation out of it. Tak o, dalšího mi odemkneš. O, očekával jsem, že mi odemknou goblina. Ale oni prej ne. Tak jdeme na to. What the? Where are we? Giant rock panther in the middle of a city. We've got to be somewhere in Wakanda. So that weird portal brought us to Wakanda, huh? Hey, maybe we'll run into... Wait a second! Look, it's Claw! Okay, so it looks like Wakanda's got one of those barriers up as well. Zdá se, že tu jsme v Wakandě. Počkat, tady bude Black Panther, ne? Black Panther, by the way, film, který byl nejsledovanější v Americe, to byl po dlouhý době nějaký černý superhrdina. A co Blade? Blade jako nic neznamenal? Tak, znič to zvládneš, Hulk. Konečně tu není Thor, aby ukázal svůj nadpřirozenost. Jo, konečně se Spider-Mana udělali toho chytrýho. Computer stuff, huh? That I can work with. By the way, mini hráme Spider-Manovi. I'm pretty useful too. Přesněji v té hře, která vyšla letos. Jo, tak byla tak populární s tím skládáním, že bylo možné přeskočit. Mimochodem. Co to? Teďka nerozumím, jak tohle má fungovat, ale já většinou ničemu nerozumím. Evidentně takhle nějak. Takhle nějak. Be careful walking on the tail. Počkat. Modrá do modrý, zelená do zelený. To je základ, ne? Jo. Modrá do modrý, zelená do zelený. Klasika. To mě mohlo asi docvaknout. Tak. A teď nakonec ty se. Proč mě to neodcvaklo? And we're in. All right. Now we can catch up with Claw. Let's go. A jdeme na to. Fakt se omlouvám, že tady neznám skoro žádnýho hrdinu. Ale hold. Jsem špatný. Yes, new goon on the block, Kang. Claims to have stolen Manhattan and added it to other regions he has conquered from across time and space. This new time city, or Chronopolis, has Kang's citadel at its center and is said to exist out of time. Kang also claims our escape from the Big Apple is currently impossible. But my sources tell me some of Earth's supervillains have been seen exiting Manhattan. The nefarious Claw is a case in point. The Sonic Scoundrel's been spotted heading out of Manhattan into,
Well, who knows when? Note to self. Trademark name, Chronopolis. Could be a money spinner. Jak já miluju Jonaho Koslovy. Here goes my spider sense again. Something's not right. You mean aside from the Wakandan jungle being a reasonable commute from downtown Manhattan? Nebezpečí! Avengers? Tis I, Black Panther, ruler of Wakanda. Tis good to see you, my friends. I am sorry if I startled you. Startled? Me? Proč si všechno svátou, Spidey? I hate to break up this reunion, but Claw is probably halfway across the jungle by now. Claw. I too am on that villain's trail. We followed him as far as here. Can you unlock this? Certainly. Thanks for the warning, Tiddles. Co to kur? Proč je tam Yeti? What would Claw and his big ape buddy want with that much vibranium? Come, let us find out. How are we going to get in there? Those doors are impenetrable, even for me. Not exactly. The explosives in those carts are designed for vibranium mining. They could blow that door open easily. So just push one of those things all the way up there. Great! The fruit grown of the hardest toil often tastes the sweetest. Přesaňte mi do toho kica. Je to určitě půjde vyhrabat telefon Black Panther has limits. Ne, bohužel nejde. Takže máme k dispozici She-Hulk, Black Panthera, Spider-Mana, Captain Marvel, Captain... Ne, Miss Marvel, pardon. To je velký rozdíl. Captain Marvel lítá, Miss Marvel nelítá. Počkat, potřebujeme She-Hulk spíš. Počkat, Black Panther. Stopy, Black Panther. Jelikož to nová postava, tak nám musí předvíst její schopnosti. Jo, rozhodně jsem nevěděl, že tohle by mohlo vyhrabat. Vůbec jsem to neříkal před 5 vteřinama, vůbec ne. Hlavně, že mi to dělal takový problém, že jo? Ach jo. Já se jednou ze sebe oběsím, jak jsem špatný. Tak, pokračuj. Good job, my friend. Velký magnet, k čemu by mohla se tak sloužit? Tak, a za to je zastavení. Přesně. Watch your step. It's a long way down. You'd have time to read a book before you hit the bottom. Přesně, to není zlato, ale vibranium. Jedna ze dvou látek, ze kterých je stvořený štít Kapitána Ameriky. A které je tady ve Wakandě. Myslím, že to byla zápletka i v tom filmu. Black Panther, co byl loni nebo letos. Teď ani kdybyste mě zabili, tak bych si nespomněl, bohužel. Tady bude třeba Black Panthera určitě. Pro Black Panther by tu měl všechno vyřešit. Jo. A ústup. Nenápadný zpomalený záběry, jako vždycky. Jak já miluji ty zpomalený záběry, vůbec to nepovažuji za to, že tu hru akorát zpomalujou. Nebo prodlužujou přesnější termín. Spidey. Nebo je Peter. Jsi vědátor, tak pokračuj v tom, co děláš. Tak. A ono to může jít dolů vlastně.
Jak jsem zjistil, k čemu to mám co mám asi udělat? Jo. Evidentně máš přitáhnout tenhle díl. Že jo? No tak, nemá to být spíš ten vozík. Thanks to the vibranium we mine here, it has advanced far beyond the world you know. It's incredible. Jak se snaží použít ten vakantský přízvuk, jako v Black Pantherovi klasika prostě. No, jestli to nejvakantský přízvuk a normální přízvuk, tak jsem v háji a právě budu považovaný za rasistu, ale to je mi úplně jedno. Hej, třeba už šíhal. Prostě do toho dám pořádnou ránu a zabere to nějak. Jo, tady tohle. Holka, nemusíš mi radit, já vím, jak tohle funguje. Neskoušej to na mě, díky. Tak, teďkom využiju CTRL. Tohle je prakticky nová minihra, tuhle jsme ještě nehráli. Aspoň ne v jedničce. Že bychom měli někoho takhle prťavýho, kdo by se uměl zmenšit a chodil by do těchto přístrojů. Ale už v jedné LEGO hře jsem to zažil, ale ta patří k těm novějším, protože jsem se neudržel, musel jsem si zahrát prostě LEGO Marvel Super... Ta... LEGO Marvel Super Villain. Ne, DC Super Villain. Pardon, já si to vždycky pletu. Jak si můžu splít DC a Marvel? Nevím. Zažalujte mě, jestli vám to pomůže. Ale věřte mi, že vám to nepomůže. Tak. Pokračuj. Takže skočíš sem. Hej. A proč zase to nefunguje, jak má? Tak. A teď tak. Musíme se dostat k modrýmu výstupu. Ne. Musíme se dostat k opačné straně, ty... Já jsem to spletl. Tohle bude trapas. No což, slíbil jsem si, že budu dělat série bez střihu, tak prostě to tak bude. Za tu páku máš zatáhnout, víš? Jo, že jich to popletl. Sakra! Zase na začátku, vážně. A teď je to ještě složitější než před chvílí. To je super. I'm so happy. Snad mi to YouTube nenahlásí jako porušování autorských práv. Pozor na jiskry, jiskry jsou nebezpečný. Jo, mezerník je zpáteční směr. Jo, to mě mohlo docvaknout asi trošku. Hej, co to? To je vtip? Jak se tohle zase povedlo? Spidey se tam fotí tím foťákem, aby měl extra snímky pro Johna. Klasika. Ale kam až Spidey vlastně vylezlo s tím vozíkem? Jak random skončí prostě nahoře, chudák. The missing pieces of the tracks. They're in that. Molten vibranium. We should proceed with caution. It is dangerously hot. Hey, just like me. Let's look around. There must be a way to clear this up. Spidey, vážně, to bylo tak cringe, až to bylo vtipný, že řekneš, že je to žhavý a nebezpečný jako ty, vážně. Proč? A co je nejdůležitější? Proč jsem týhle věti rozuměl nejlíp ze všech? Když Spidey řekl, že je žhavý a nebezpečný. Nebo přesně Black Panther to neřekl o Spidey, ale o vybráném, ale to víte asi každý, kdo rozumí angličtině. Ach jo, tyhle si tě protivníky nesnáším. Tak, kolik byl potřeba pokusů, abych tohle týdka porazil? Nebude mi stačit Black Panther, protože všichni ve Wakandě umějí kung fu. Ne,
Wakanda. Tohle je Wakanda. Ve Wakandě všichni umíme kung fu, my brat. Počká. Někdo mohl reagovat, tak sakra. A proč tenhle typek nechce fungovat tak má? Spidey, dokážeš sejmout tyhle ty hlavotravní dívky, co po nás střílej oheň? Ne, evidentně. Jo, dobrý, to bych to pomůže. Dobrý, jo, taky sejme. Díky. Tak první zklamenáme ten dole. Hej, to jsi se nechal tak snadno porazit od týpka, co má plamenomet? Vážně, Spidey? I když nechápu, jak ty jeho metač paučiny můžou fungovat na týpka, co střílí oheň, ale... Dobře, nebudu se na to ptát. Black Panther, ukaž mu, že umíte ve Wakandě kung fu? A, zdá se, že všichni protivníci už jsou pryč. Teď budeme potřebovat evidentně vodu. Jo, tamhle, na to budeme potřebovat Black Panthera. Hej, pojď kam. Ne, Black Panther to není. Tohle rozhodně není Black Panther. Vybral jsem špatnou postavu. Ale proč tu máme vlastně ten vozík? A vážně, vysvětlete mi někdo, k čemu tu mám ten vozík. Pochybuju, že se mi bude k něčemu hodit. A tohle už je pro Black Panthera. To mě mohlo docvaknout. A teď pro někoho prťavýho, že jo? Jako je tady Kapitán Marvel. A je to. Pardon, furtý buruška Kapitán Marvel, i když je to Miss Marvel. Pardon. Get me out of here. Tak, sestav to, Spidey. Ať máme dokončenou kolejnici, když nevím, k čemu nám to je, ale dobře. Jo, já věděl, že na tohle bude potřebovat kůr. Ale proč mají stejný lana jako Spider-Man? Ten týpci. A právě zmlátil Spider-Man Černocha? Wow, to je jasný jasismus. Hyper, to mám proof. Sorry. Myslím to jenom jako vtip, samozřejmě. Rádoby vtip, který není vtipný. Ale... Háčko, ne. Ne, to druhý. A, zdá se, že tu máme souboj s tímhle opičním hlupákem. So what's the deal with the gorilla dude? His name is M'Baku, though he goes by the name of Man-Ape. He has always wanted to take the throne of Wakanda. But how'd he end up looking like that? He gained his powers by killing one of our rare white gorillas and bathed in its... Forget I asked. Tak, odpálíme TNT. Boom. Smell your unique odor. Kde já jenom slyšel kombinaci men a něco? Men bed? Třeba v DC? Ale nebudu tvrdit, že kopírujou jeden od druhého. To by bylo až moc krutý. Každý má něco originálního rádoby. I když ty filmy jsou furt stejný. Hej, když ty mě, Man Ape. Počká, on umí mluvit. To je lepší než Manbat. Manbat neumí mluvit. It's Man-Ape. And Man-Ape has no weaknesses, only strength. Zdá se, že máš přece jenom slabinu, protože se necháš tak lehce zranit, kámo. Prostě jenom spolu budeme bojovat. A budeme ti ubírat životy náhodně, jak se nám bude chtít. Ta africká koule, ta živá koule, nebo jak to nazvat sakra? A zdá se, že trouba si myslí, že bude zase inteligentní nápad, když do něčeho náhodně nabourá. Jo,
tomu ubralo víc životu, než když ho náhodně mlátíme prostě. Teď se rozhodl, že bude po nás něco házet, jo? Ne, bude lejt po nás rozhavený vybrán, jo, super. To jsem potřeboval k životu. Keep moving, guys. This stuff's a bit warmer than your average shower. I miss when villains didn't use giant death machinery. Jo, klasika. Zloduši vždycky musí použít obří smrtelní mašiny. Hádám, že ještě tak dvakrát se objeví ten slouboj, protože a jelikož jsou tu ještě dvě nádrže na tu lávu. To je to konec konců rozhavený železo, je vlastně jenom láva. Když je v tekutém stavu samozřejmě. Tak. Znova chceš souboj? Tak pojď. Tak se předveď, brácho. Už nejsi najednou, tak se bejstej co, man, ape. A je to. Cože? Tak málo mu zbylo. To mě velice štve. Vždyť mu zbyla taková čárečka. Toho mohl pomyslet už dávno. Ale dobře, nebudu nadštvaný kvůli blbosti. Konec konců je to i celkem easy souboj. Man Ape není ani tak těžký, jak bych čekal. Fools! The reign of the Panther is over! Jelikož teď bude stačit už jenom pár ran a bude po něm. Zase musí mít jako každý padouk, musí mít svůj ďábelský proslo. Že jo, Man Ape? Že jo, Joker a další protivníci? Fajn, přestanu furt srovnávat DC a Marvel, už je to otravný evidentně. Hele, já vím, že jsi tam. Že tě můžu porazit. Spidey, teď ty. We're here too, guys. I'll get to you. Spidey, slíbej ho pavučinou. Jo, čímkoliv. No tak, to je jako nesmrtelný. No tak, buď omráčený už, konečně. Jsem si jistý, že už jsi měl dávno spadnout. Tak, a dostaneš další zásahy háčkem. Ha. Co teď, Man Ape? Cítíš se sebe jistě? This is the last time you will defile my land with your presence. I will have justice for my father! Ah, the pussycat lives! Unfortunately, as much as I'd like to catch up, I have pressing business to attend to. Time for a little catnap! Hey? Get off! Stop pressing! Thanks for your patience. And now, for the crescendo! Now that's what I call a boombox. Are you okay? Apologies, my friends. A foolish error. Quickly! Why are the trails fresh? Tak, konec dnešního dílu, OK. Získali jsme hrdinu a novýho paroucha do sbírky. Jako vždycky. Moje oblíbená kratochvíle. Chudák Stanley, ani jsem ho nenašel. Black Panther a Man Ape. To je náhodná odemčená věc. Black Panther and Man Ape. Tak.
už deska scén. The so-called Avengers and their guardian friends are just beginning to see the full extent of my genius. Your genius is not in question, my Kang of Kangs. So perhaps you might show some mercy on this occasion? Mercy? A fanciful suggestion, my little morning star. That I, Kang the Conqueror, should perhaps be Kang the Merciful. Get these windows cleaned. A conqueror should be able to see who he is conquering. Of course, your Kangnificence. I'll call maintenance. All right, let's go jump through some mystical portals. To bylo pro všechny. Všechno jsou mi. Loučím, mějte se krásně a zatím čau.